Místostarosta Brna skončil bez hlavy. Protože se nám blíží Halloween a s ním i party na Fledě 28. října, máme tu brněnské true crime příběhy. Aleš Vytopil byl úspěšný bankéř a místostarosta Židenic. Sympatický muž, který miloval děti a těšil se velké oblibě. Aleš doma neměl děti a tak hledal útěchu v nočních klubech. Tam potkal Pavlínu, bývalou společnici, a zamiloval se do ní i její malé dcery. Opustil kvůli nim vlastní manželku. Jenže Pavlína předtím žila s Filipem Onderkou. A Filip se znovu vrátil ke své žárlivé ex-manželce Radce. A právě Radka začala tahat za nitky. Nenáviděla Pavlu, záviděla jí úspěšného Aleše a zároveň chtěla jeho peníze. 9. září 2011 vylákali Aleše do Mariánského údolí. Když odmítl, aby Radka měla cokoliv společného s výchovou dětí, vytáhla pistoli a střelila ho ze zadu do hlavy. Přímo před zraky malé dcery Pavly a Filipa. Tělo s Filipem odvezli k dálnici D1. Radka mu keramickým nožem oddělila hlavu, vyjmula kulku a nosila ji jako talisman. Policie našla jen bezhlavé tělo. Hlava zmizela navždy.